Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska si ukážeme, jak udělat Matrix efekt. Popravdě byl to jeden z nejsložitějších efektů, co jsem kdy dělal a dělal jsem ho dokonce třikrát, než jsem si dovolil vůbec to udělat tutoriál, abych vám to mohl ukázat. A ani teď si nejsem jistý, jestli to umím natolik dobře, abych vám to dokázal správně vysvětlit. Ale uvidíme. Zkoušel jsem to dvakrát bez green screenu a jednou s green screenem a samozřejmě ta verze s green screenem je o něco lepší, ale pokud green screen nemáte, tak to bude fungovat i bez něj. Takže dneska si samozřejmě ukážeme obě verze, ale nejdřív budete potřebovat nějaké ty věci, aby si to vůbec mohli natočit. Takže pojďme se na ně podívat. Stejně jako snad u kteréhokoliv jiného tutoriálu u mě na kanále budete potřebovat stativ. S tím samozřejmě nemůžete po celou dobu natáčení hýbat a taky nezapomeňte natočit prázdný záběr. Pak až si stoupnete před samotnou kameru, musíte začít dělat pohyby, které vidíte na videu. V podstatě si představte, že se vyhýbáte kulkám. A je dobrý udělat tak 5-6 různých pohybů. Poslední věc je takový detail, na který se můžete vykašlat a já jsem na něj poprvé taky vykašlal, ale rozhodně vám to pomůže při editování a to je, když budete mít na sobě barevné oblečení. Jak to funguje, vám vysvětlím při tom samotném editu. Takže pojďme se na to podívat. Ještě takový dodatek, celý tento video jde se stříhat pouze v After Effectech, jenomže já jsem tam nechtěl mít úplně zmatek, takže jsem se nejdřív dal do Premiere Pro, vystříhal z toho ty záběry, co opravdu potřebuju, což je jenom pár sekund, a pak ty záběry jsem dal do After Effectů. Takže já vám ukážu, jak jsem to dělal já, ale pokud byste chtěli stříhat v After Effectech, tak to samozřejmě jde, ale podle mě to je docela debilní. Tak jo, jdem na to. Takže v Premiere Pro si vložte do timeline vaše video a najděte si tam části, které potřebujete. Já si nejdříve našel prázdný záběr a protože mi mobil upravuje expozici videa, když jsem na kameře nebo nejsem, musel jsem expozici trochu upravit. Pokud byste měli stejný problém, stačí kliknout na ikonku filmu nebo co to je napravo od foťáku pod preview videa. Poté si změňte pracovní plochu z editing na color. Tím se vám objeví panel vpravo a když rozkliknete Basic Correction, najdete tam hodnotu expozice, kterou můžete měnit. Tu tedy nastavte tak, aby se expozice stěn v obou záběrech nelišila. Až si budete myslet, že to máte, klikněte opět na ikonku filmu, abyste měli zase jen jedno okno. Nyní si najděte na část videa s prázdným záběrem, pokud tam už nejste a klikněte na ikonku foťáku dole pod preview videa. To vám udělá screenshot okna a ten si následně uložte kam chcete. Poté si najděte všechny části, které budete potřebovat. Vystřihněte je buď pomocí Razer Tool nebo pomocí klávesové zkratky, kterou máte zvolenou. Poté si označte část, kterou chcete renderovat pomocí Mark In a Mark Out. Následně jděte do File, Export, Media. Vyskočí vám okno, ve kterém si zvolte, jak a kam chcete video vyrenderovat. Já většinou volím nastavení pro YouTube Full HD a nakonec klikněte na export, což vám video vyrendruje. To samé pak opakujte se všemi částmi videoklipů. Až se vám vyrendrujou všechny ty videa, můžete Premiere Pro zavřít a zapnout After Effects, kam zase následně všechny videa vložit společně s tím screenshotem pozadí. Také vám doporučuji se všechny videa pojmenovat, abyste se v tom vyznali. Úplně stačí, když je pojmenujete třeba jednoduše čísly, jako jsem to udělal já. Nejdříve si do timeline vložte pozadí a poté první z vašich videí. Poté si označte klip a klikněte nahoře na efekt, vyberte keying a zvolte Difference Made. To vám na první pohled vaši postavu vymaže, ale nebojte se, stačí změnit Difference Layer na řádek, kde máte vaše pozadí, což byla v mém případě dvojka. Postava se sice teďka objevila, ale vypadá trošku jinak, než by měla. A já vám teďka vysvětlím proč. Tenhle ten efekt funguje tak, že se snaží najít rozdíl mezi řádky, co máte v timeline. A jak vidíte, v jednom řádku máme pozadí, neboli tu stěnu, a v tom druhém stojím já před stěnou. Takže v podstatě jediný rozdíl jsem tam já. Jenže sám program nedokáže ten rozdíl úplně přesně určit a proto mi chybí některé části a nevypadám tak, jak mám. Takže tomu programu budeme muset pomoct. Je to taky ovlivněný tím, že jsem měl na sobě černý oblečení a chodník byl taky černý, takže ten program nedokázal tu černou od sebe úplně odlišit. A přesně proto jsem vám říkal na začátku, že je dobrý, když máte hodně barevné oblečení, protože pak to programu nedělá takový problémy. Každopádně, jak jsem říkal, jde to do určitý míry spravit, takže jdem na to. Nejdříve si vypněte řádek s pozadím a poté si pohrajte především s matching tolerance. Mně nejvíc vyhovovala hodnota 7, ale vy to samozřejmě můžete mít jinak. Čím větší číslo bude, tím víc toho vystříháváte z vašeho videa. A cílem je samozřejmě vystřihnout vše, kromě postavy ve videu. Poté, co najdete tu správnou hodnotu, jděte opět do efektu nahoře, zvolte Mate a klikněte na Mate Choker. To nám pomůže ještě více upřesnit tu část, kterou vlastně chceme vystřihnout. Pohrajte si především s Geometric Softness 1 a Choke 1,
a snažte se dosáhnout toho, aby všude kolem vaší postavy bylo jenom černo. Případně můžete poupravit ještě matching tolerance nahoře, abyste dosáhli nejlepšího výsledku. Až to budete mít, vyhledejte efekt zvaný echo. Ten poté naneste na váš horní klip. Jejich počet nastavte přibližně na 15 a echo operator nastavte na composite in front. Už tím byste měli dosáhnout dost cool efektu. Poté snižte decay na 0,8, což zapříčiní, že vaše echa budou postupně mizet. Nyní potřebujeme dostat efekt na všechny ostatní klipy. Takže to prostě jednoduše skopírujeme. Pokud nevíte jak na to, tak stačí držet shift a levým tlačítkem myši si označit všechny efekty, které chcete skopírovat. Pak stačí dát klávesovou zkratku Ctrl+C a tím je skopírujete. Dále si označte všechny klipy, na které ty efekty chcete vložit opět pomocí shift a levého tlačítka myši. A nakonec zmáčkněte Ctrl+V a efekty se na všechny klipy vloží. A teď když si zapnete pozadí, vznikne vám taková šílenost. Jak sami vidíte, není to moc dokonalý. Některé části mýho těla ve videu mizej a je to hlavně proto, že tam byla černá v tom pozadí a černá na mém oblečení. Takže to nejvíc odnesly boty, které byly samozřejmě nejvíc černý. A abyste se tady těch chyb zbavili, budete muset udělat ne úplně jednoduchou věc. Budete muset upravit hodnoty efektů pro každý řádek, což může zabrat i celou hodinu. Nic toho by se nestalo, pokud byste měli třeba to barevné oblečení, nebo jednobarevnou stěnu za váma, nebo třeba i dobře nasvícenou tu scénu. Jak vidíte, já jsem nic z toho neměl, takže jsem to samozřejmě musel udělat. Aby se vám počítač nesekal, protože tohle je dost náročný efekt, je lepší pracovat vždy jen s jedním řádkem a ostatní si vypnout včetně pozadí, abyste věděli, kde se stala chyba a mohli ji opravit. Především si musíte pohrát s matte tolerance, ale nesmíte to s ní přehnat, jinak vám začne myslet oblečení nebo části těla. Pokud bude ale zase moc malá, budou vám tam vznikat ty chyby a efekt bude úplně nepoužitelný. A jak se to teda ven? Jediné řešení je matte tolerance naanimovat, protože ty chyby se objevují jen v některých momentech a právě v těch momentech je potřeba ta matte tolerance větší. Jestli nevíte, jak animovat, stačí, když si označíte klip, ve kterém chcete zrovna animovat a pak kliknete na hodinky u matte tolerance. Poté jděte opět k vašemu označenému klipu a stisněte U na vaší klávesnici, což vám zobrazí animovací řádky. Animování pak funguje stejně jako v Premiere Pro. Další věc, který chceme dosáhnout, je to, že ten echo efekt bude mít jenom moje tělo a ne nohy. Proto si do timeline vložte nějakou část záběru, kde ruce nepřekrývají nohy a klikněte pravým a pak zvolte time a pak freeze frame. To vám v podstatě z videa udělá obrázek, který si pak můžete natáhnout, jak daleko potřebujete. Poté si vezměte tušku a vystřihněte nohy postavy a poté zmenšete feather masky tak, jak uznáte za vhodné. Taková menší poznámka. Při editování tohoto videa jsem udělal chybu a tu masu jsem nakreslil špatně, nemá být přes půlku obrazovky a musí být jenom kolem vašich nohou, jinak by vaše ruce nebyly vidět. Takže jak to správně vidíte teďka na videu. Každopádně jsem to upravil až později, když jsem si to všiml, takže tu chybu prozatím prosím ignorujte. Kvůli tomu, že se nám teďka nohy nebudou hýbat, ale tělo jo, tak nám to tělo bude poodjíždět a bude nám v podstatě levitovat. Což samozřejmě nechceme a musíme to opravit. Odoznačte si klip s nohama a označte si klip, kde se hýbete. Něm pak musíte naanimovat position tak, aby tělo zůstalo vždycky na nohou. Není to nic extra složitýho, jenom vám to zabere zase spoustu času, protože to musíte udělat pro každý klip. Další věc, co budete muset naanimovat, je decay. My totiž chceme, aby se objevil jenom pokud se hýbeme. Takže na začátku, než se postava začne hýbat, ho dejte na 0 a pak, když se začne pohybovat, vraťte ho opět na 0,8 a pak, když se přestane, ho dejte opět na 0. A ano, i tohle to budete muset naanimovat u každého ze záběrů, protože ten efekt nemůžeme skopírovat. Další věc, co můžete přidat, aby efekt vypadal líp, je stín. Nebo aspoň já jsem tak nazval, ve skutečnosti, že to žádný stín není, je to jenom kopie toho stejného záběru, která je průhledná a stojí za tím původním záběrem. Označte si klip, od kterého chcete udělat ten stín v uvozovkách a pomocí Ctrl+D ho duplikujte. Skopírovaný řádek si pak pojmenujte jak chcete, hlavní je, aby se v tom vyznali. Poté si klip posuňte o něco dozadu, tak aby začínal až po originálním klipu. Nyní stiskněte T na vaší klávesnici a to vám otevře animační řádek pro opacity neboli průhlednost. No a to naanimujte stejně jako decay, tedy aby se objevovalo jenom v místech, kde se hýbete. Na rozdíl od decay naanimujte od 0 do 0,4 a pak zase od 0,4 do 0. Je to dost pracný, ale výsledek určitě stojí za to. Taky nemusíte ten stín dělat ke každému záběru, jinak to bude dle mýho názoru dost přeplácený. Ale to už nechám jenom na vás. Nejtěžší část editování byste teďka měli mít za sebou a stačí teď poskládat části tak, aby vám vzniknul žádaný efekt. Pokud jste mi při natáčení poslechli, tak jich máte 6, takže je můžete různě kombinovat, ale 6 by vám vystačilo pravděpodobně jenom na sekundu videa, takže pomocí Ctrl+D samozřejmě nějaký skopírujte a pak si to nakombinujte jak chcete. A aby se všechny záběry nezdály stejný a mohli jste je líp upravit, ukážeme si, jak změnit jejich rychlost.
Pokud tedy chcete změnit rychlost videoklipu, klikněte na řádek videa pravým a vyberte Time a pak Enable Time Remapping. Nyní se vám tam objeví dva keyframy. Jeden na začátku videa a druhý na konci. A když ten na konci posunete blíž tomu na začátku, bude video rychlejší. Bohužel jsem tady to měnění rychlosti úplně v After Effects nepochopil, takže pokud byste chtěli udělat video třeba rychlejší a pak zase pomalejší a pak zase rychlejší, tak bych to neuměl a pokud to teda chcete udělat, tak hold budete muset asi googlit. Pokud tedy máte všechno správně poskládané, můžete video vyrenderovat. Stisknutím klávesy B označíte místo, odkud chcete renderovat a stisknutím klávesy N označíte konec. Pak už jenom dáte File, Extract a zvolíte Add to Render Queue. Vyberete si, kam to chcete renderovat a pak dáte render. Po vyrenderování videa můžete After Effects zavřít a otevřít opět Premiere Pro. Založte si nový projekt nebo pokračujte v tom původním, je to úplně jedno a vložte si do něj vaše video. Pokud ve videu stále máte takovéhle skvrny jako já, můžete je zamaskovat tak, že jednoduše vezmete pozadí, dáte ho nad řádek s videem a vystřihnete z něho jen kousek, kde jsou ty skvrny. Jinak řečeno, vytvoříte masku a tu možná bude potřeba naanimovat. Můžete těch masek takhle samozřejmě mít víc a až budete hotoví, označte si všechny klipy a zvolte Nest. To vám sloučí videoklipy do jednoho. Nyní potřebujeme změnit barvy tak, aby ladily s Matrixem. Takže si vezměte svoji Matrix scénu, nebo můžete použít moji, odkaz budete mít v popisku a vložte je do timeline vedle vašeho videa. Dále si přepněte Workspace na Mode Color. Rozklikněte Color Wheels and Match a zvolte Comparison View. Tím se vám objeví druhé okno bez svojí vlastní timeline. Video v tom prvním okně přetočte na část, kde je nějaká ta Matrix scéna a pak klikněte na Apply Match. Tím se vám program pokusí zbarvení prvního videa přenést na to vaše a většinou to zvládá docela dobře. Pokud byste ale přece jenom nebyli spokojení, můžete si je manuálně ještě doupravit podle potřeb. Jedna z věcí, co tam můžete, ale nemusíte přidat, jsou ty filmové čáry nahoře a dole. Pokud je ale budete chtít vytvořit, nejdříve klikněte na takový ten přeložený papír vlevo dole a zvolte Adjustment Layer. Vysvětlí vám tabulka, ve které nic neměňte a dejte prostě OK. Adjustment Layer se vám pak vloží do projektu, ze kterého ho vezměte a vložte na nový řádek ve vaší timeline. Poté ho natáhněte na délku vašeho videa. Dále jděte do efektů a vyhledejte efekt zvaný Crop a ten naneste na Adjustment Layer. Následně si Adjustment Layer označte a jděte do efekt Controls. Tam najdete Crop a pod ním změňte hodnoty u Top a Bottom na přibližně 12,5%, pokud to chcete mít stejně jako v té Matrix scéně. A pokud vám ty černé čáry zakrývají něco, co nechcete, stačí, když ho posunete o trochu nahoru. No a poslední věc je video stříhat tak, aby se vešlo mezi nějaké ty scény z Matrixu a vytvořili jste vlastní poutavou scénu. Pak už video jenom vyrenderujete a máte hotovo. Úplně jsme ale zapomněli na tu verzi s green screenem, takže na to se podíváme teďka. Musíme se samozřejmě vrátit zpátky do After Effects. Po vložení videa do timeline si vezměte tušku z výběru nástrojů nahoře a nakreslete jednoduchou masku a vystřihněte jen tu část, kde je green screen. Pomocí držení Alt a kolečka myši se pak můžete oddalovat a přibližovat a pomocí bezerníku se můžete jednoduše posouvat. Až to budete mít, zadejte do vyhledávače efektů Key a to vám už najde efekt zvaný Keylight Advanced Fill Suppressor a ten naneste na vaše video. Poté vezměte kapátko u Screen Color a klikněte s ním na nějaké dobře osvětlené místo na green screenu. To vám víceméně odstraní zelenou, ale jak sami vidíte, není to úplně ono. Pojďme se teda podívat, jak to zlepšit. Nejdříve musíte změnit View na Screen Mate, abyste pořádně viděli chyby v klíčování a mohli je jednoduše opravit. Rozkliknete si Screen Mate a nejdříve zvyšte hodnotu u Clip Black natolik, aby vše kromě vaší postavy bylo černé. Na to, co není v masce, samozřejmě neberte ohled. A poté zvyšte taky Clip White tak, aby vaše postava byla jenom bílá a nebyly na ní pokud možno žádné šedivé fleky. Pokud to máte, vraťte View na Intermediate Result a hned uvidíte, že je to mnohem lepší. Poslední věc, co musíte zaškrtnout pro lepší výsledek, je právě ten Advanced Fill Suppressor. A ano, taky sice nevím, co to znamená, ale důležitý je, že nám toto klíčování zlepší a především odstraní tu zelenou barvu na té postavě. Tím máte v podstatě hotovo a můžete pak na to nanést ty echa a pokračovat tak, jako kdybyste green screen neměli. Tak jo, tohle bude konec videa, já doufám, že se vám tady ten složitý efekt líbil, pokud ano, dejte určitě do like, pokud ne, klidně dejte dislike, pokud jste nový na kanále a chcete vidět víc podobných videí v budoucnosti, určitě neváhejte a dejte odběr a my se uvidíme příště u nějakého dalšího efektu nebo dalšího videa. Takže zatím, čus.